Tak za hráče přišel vítězné utkání s Vítkem mistrem hodnotit Michal Vodný. Michale, jak jsi viděl dnešní zápas? Tvoje postřehy z dnešního zápasu, poprosím. Moje postřehy, nevím, jestli je to získané dva nebo ztracený jeden bod, ale pro příště také zápasy, jednak hodně vyrovnaný soupeř, řekl bych, že remíza možná i zasloužená, no, remíza asi zasloužená. Ale prostě čtyřikrát vedeme, čtyřikrát to necháme, ať nás dotáhnou, takže chtělo to uskočit, no. Zase poměrně hodně vyloučený, hlavně v té druhé třetí, ta byla rozkouskovaná těma oslabeníma, co k tomu říct? Většinou fauly v útočném pásmu, což samozřejmě by nemělo, ale prostě tak to bylo, no. Ale jak jste říkal, rozkouskovaná třetina, žádná lajna v tempu nebyla. Nevím, tak místo toho, aby jsme právě v té druhé třetině trošku buď zvýšili náskok, anebo se dostali víc do hry, no prostě jak ustalili tu hru, tak jsme se jenom bránili, takže to byla vlastně zabitá celá třetina, no. Možná tě potěší, že na ohlasy tě dneska vybrali kluci, hráči, tak jako jednoho, který odehrál dneska asi nejlepší zápas, plus ta krásná asistence, jak bys tu situaci popsal toho golu a tu přihrávku? Hezké vykřížení, tam vlastně všichni tři jsme byli v pohybu, trošku se nám tam otevřelo místo, tak Doudy mě a Mirovi. A relativně jednoduchá situace, no, ale bylo důležité, že všichni tři jsme byli v nějakém pohybu. No. Třetí gol jste dali v oslabení, čtvrtý potom po tom obrovském závaru. Dvě asi důležitý situace v tomhle zápase. Určitě. Hlavně ten gol v oslabení, že trošku po té šílené druhé třetině, tak na konci, že jsme jim zase uskočili. Ten to zvedl, no a pak... Dobrý, dali jsme gol a zase jsme dostali, takže... Ty jsi zkušený harcovník, ale co ten gol tři vtržení před koncem, nezamával to s tebou trošku? Ani ne, tak to se hokej stává, jako je to škoda, ale jako v té situaci zase remíza a pořád hrajeme o každý bod, no. Začátek sezóny, takže to musíme sbírat. Patrik, my jste velice kvalitní tým, hráči Střince, asi bych neřekl, že ztracený bod, myslím si, že ty dva jsou získané. Jako dva jsou dobré, ale ty tři sekundy se mohly vydržet, no. Ale jo, Patrik, šikovní hráči, zatím se mě tento zápas po hokejové stránce líbil nejvíc, co jsme zatím odehráli, takže. Pro diváky myslím, že dobré, no, až na ten závěr. Taky pozitivní, trefili se další hráči dneska. Rozhodl Míra Holec v prodloužení, určitě taky plus. Jo, to bude, no to. Doufám, že se ti střelci budou trošku rozšířovat víc a víc. Ale celkem jedno, kdo to dává, hlavně, že zatím nějaké body sbíráme a hlavně to tak jde dál. No. Tak dobře, děkuji Michale, gratuluju.